Rozhlasové zábavy. Nazdar. Mrázek ústředná v afterparty Evropy 2. Prosím, hřiště. Halo? Klecaný hřiště, Košťálova. Prosím vás, vy jste Sokol? No, Helejte se, a kde jste teď konc? helejte, já jsem tady jako matka dcery, jo, co jste chtěl? Tady je Mrázek ústředná, prosím vás, já vám volám ze spolku na ochranu zvířat. No, My jsme slyšeli, že u vás je Sokol v zajetí. jo, to já o ničem nevím. Prosím vás, kde je ten Sokol konkrétně? Ten Sokol, jak jedete od Prahy, jo, No, tak jedete z Kobylis, tak se zatočíte do leva, to jsou zdiby, Přemýšlení, Klecaný Užbitova, vystoupíte a to hřiště vidíte z toho autobusu, nebo z auta. no jo, ale jako kde přesně je ten Sokol? No tam na tom hřišti. Přímo na hřišti, jo? No tady, ale správec tady není a správcová já nevím. Takže vy mi chcete říct, že ten Sokol, ten pták, je normálně na hřišti, jo? V kleci. Já nevím. A prosím vás, a okolo takhle jako je co? Hospoda, Čili vy jste ho dali přímo k hospodě, jo? to je přímo na hřišti. A nevadí mu to, prosím vás? No nevím, to se mi moc ptáte, já to slyším prvně, tohle. A prosím vás, kdo má na starosti jako stravu jeho? Na ty hospodě, jo, No. nějaký dvořák. Dvořák, jo, to má na starosti. Aha. A co mu dává? Komu? No v tomu Sokolovi. To já nevím, já jsem tady jako matka na půl dne a jdu domů. No ale jako matka byste měla pochopit, že ten Sokol potřebuje taky prostě pořádnou stravu a volnost. Jo, pane můj, kdybych tady byla správcová nebo něco, to bych věděla. Já tady jsem jenom dopoledne. Vy jste jenom... No. A kdo hlídá toho Sokolíka večer, třeba když je mu smutno? Jakýho Sokolíka? No toho v té hospodě. No ty tady jsou do večera. Takže někdo má na starosti teda. To já nevím, ale Sokol Klecaný nemá žádného psa. No psa, no ještě abyste k němu pustili psa. Ještě se uvidíme a uslyšíme. Nejsilnější